večer. My se v našich projektech zabýváme takovýma spíš sušíma věcma, jako jsou města. A vlastně tohle je výběr z městských situací a téma, který řešíme prakticky stále. My jsme byli jako, přemýšleli o tom, jakoby, co budeme prezentovat vlastně, že to je hrozně suchý. Takže je to téma o plném a prázdném. Plném a prázdném, to bylo to předchozí. To je dotvořený příklad střetu plného a prázdného. Hotový produkt, město. Náměstí. Prázdné je opravdu vztahu k plnému. To je taky střed plného a prázdného. Prázdnota v městě, tam vidíte nebe, zemi, kontrast. A lidi. A teď v tašetku běží trafiolem. Tohle už je konkrétní projekt Prostrhov. Prostřed je to prázdné. Zvláštnost. V těch místech, kde je ta růžová budova, je dneska blok 10. Jsem třeba bydlel asi 4 roky. Je to soutěžní projekt na tu náhorní plošinu na Petříně tam a vlastně ono se říká, co se Strahovským stadionem a že se musí zbourat a my jsme se k tomu postavili, takže vlastně tu krásu toho stadionu vnímáme tak, že to je architektonizovaný volný prostor a že stojí za to, aby se zachránil. A prostředkem k tomu k záchraně bylo to, že se to město musí okolo zahustit, aby potom ten prázdný prostor toho stadionu dostal smysl. Mimochodem, půl hodina letadla je levná, stojí 4 000 korun. Tohle je projekt do Olomouce, to není náš návrh, ale Znojma. Takže to je situace dnešní. Fotilo se to tentokrát z Větroně, jmenuje se to Náměstí Svobody. To je rozhraní mezi Novým Městem a Starým Městem. A my jsme se snažili zase zobrazit ten prázdný prostor, řešit to náměstí. A udělat, to těžké na tom bylo vlastně ten přechod mezi tím měřítkem toho starého města a měřítkem toho nového. Zahuštění prostřed. Prvotně pracujeme se skicou. Doba, krásná. Směrem doleva dolů je výhled nady. Tak, no a tady je vlastně vidět v souvislostech to náměstí vlastně, to nový náměstí, dimenze. A to je realizace a to rozhraní starého nového. Mimochodem, toto je snímek z Google, stále aktuální, kde už existující stavba je nahrazena trávníkem. Tam jsem měl udělat obrovský objem stavební, byla proto vyčleněná celá tady ten dechoběžník vlastně a měla tam být stavba. My jsme řekli, že zastavíme jenom jednu hranu a zbytek necháme tomu městu jako zahradu vlastně, nebo park na to konto jsme tu soutěž vyhráli. To je dlouhodobý koncept, realizovala se jen ta střední budova, ty zbylé budovy, to bude trvat tak asi 200 let, než se zahustí. Tady je záběr na ten náš záměr, to je jako na ten park, vlastně ta budova nehraje až takovou roli, vlastně, to je jenom hranice toho parku. Stálo se 1 miliardu korun z vašich peněz. Něco šlo do kapsy. Toto je situace asi 8 let starého projektu, kdy jsme prohráli v soutěži proti architektonické kanceláři jiné konkurenční. A úplně nahoře je vidět opět campus, kde je navrženo náměstí, jako střední prostor a ty 3 knedlíky, vpravo nahoře fakulta. Toto je studio, Prague Studios, dnešní továrně Letov v Letňanech.
ale bohužel, protože filmaři odjeli do Maďarska, tak se asi největší zvukové studio v Evropě nebude realizovat. Tady ta budova vlevo. Toto je pouhý předláždění dvorku České ambasády v Alžíru, které jsme rekonstruovali, a byly tam nějaký begony a zakopávalo se tam, když jsme vytvořili prázdný prostor. Ten dům je narvaný jako nějakým příškovaný. To je Brno, někteří z vás byli. Prostřed je parkoviště. Asi před 7 lety architektonickou soutěž. Na tom projektu pracujeme. Taková vytrvalecká záležitost. To je tam ta stavba, je to budova Filharmonie, je náš kulturní centrum. To vlastně vůbec nejde o tu filharmonii, ale o ten prostor vlastně mezi tou filharmonií a hotelem International a tam tím Pražákovým palácem, který jakoby svorník spojuje ty instituce. Vlastně zase o tu filharmonii až tak nejde jako o to náměstí tam, nebo Piacetu. No, ta Piace je těžce vydobitá, jelikož na stojí trafostanice a ta nepatří městu. Asi 2 roky pracujeme na vykoupení té trafostanice, ale je to řekněme, neorenesanční projekt. Děkujeme Adamu Gebrianovi, že nás jako spoludramaturg pozval, až budeme hrát fotbal, tak mu necháme vyhrát.